Nazar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska to bude po dlouhé době Simtem HD, kde se projedeme s tramvají po lince 2 a bude to tady ta praská tramvaj 3RP v polepu Neskákej mi pod kola. Dneska to teda bude Simt, kde se teda projedeme na lince 2, kterou jsem já asi ani sám nejel od nový verze, takže já uvidím, jestli se tady vůbec něco změnilo. Máme tady teda repaint Neskákej mi pod kola od dopravního podniku hlavního města Prahy. Tady tenhle ten repaint má vlastně upravený zvuky dveří, což je asi tak jediná věc, kterou má tady upravený. Samozřejmě je to zase udělaný z plzeňský tramvaje. Viděl bych, že se tady můžeme rovnou zvednout sběrač a se si necháme teda zvednutý oba, no. Samozřejmě teda kabinu to má plzeňskou, ale ono to myslím, že v Praze mají tu kabinu úplně identickou. Můžeme si teď schválně poslechnout zvuky dveří. Zase tady máme zrcátko, který si můžeme krásně upravit, protože na týhle tramvaj asi úplně nejlepší. Dáme se teda směr dopředu, nastavíme si Ibis, no a viděl bych, že teda můžeme vyjíždět. Protože už jsme měli před nějakou dlouhou dobou. Pojedeme teda linku 2, kterou všichni moc dobře znáte, je to teda klasická linka 2 z nemocnice v Řesiny na hlavní nádraží. Takže nic speciálního, ale třeba tady bude něco novýho, což já ani nevím. Ale těžko říct. Nemocnice v Řesiny. Tak, zavřeme dveře. Máme tady vlastně nějaký hlášení random, který jsem ani nevěděl, co tady máme. Je to asi z toho, kdy jsme jeli v Simtu s nějakým ústeckým trolejbusem, nebo nevím proč. Myslím, že jsem to dělal kvůli Ústí. Už máme minutu zpoždění, takže bych přidal. Střední škola technická a dopravní. Teď mi ale došlo, že ono to vlastně i na Prahu sedí, protože samozřejmě tam mají jako hlášení chlapa. Jenom to asi hlásí tu zastávku hned potom. Tramvaj zastaví na zastávce, ale to nevadí. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Zborovská. No, v Praze jim to sice hlásí hned potom, ale to je jedno. Tak a tady se bohužel nic nezměnilo, i když by to myslím, že docela bylo třeba. To je dobrý mít tady hezký bazén takhle u tramvajové tratě. Proč ne? No a my se tady můžeme mezi tím bavit, než dojedeme na hlavní nádraží o tom, že vlastně se chystá tramvajová linka 5 v Simtu, což je něco, jak mají liberečáci. Zborovská. Tramvajovou linku. Myslím si, že je to do... Jak když jdeme, jak se to tam jmenuje? Jmenuje se to tam samozřejmě Jablonec nad Nisou. Takže to bude nějaká taková teda Liberec Jablonec nad Nisou, takže vlastně pojedeme jakoby po nějakých vesničkách, což myslím, že bude zajímavý, to je vlastně asi jediný, co tady jsem tu chybělo. Všechny rozdílné linky máme tady autobusem po vesnicích. Trolejbusem taky do jedné vesnice paraciálním. No a potom tady budeme mít i po vesnicích s tramvají. Co tak jsem viděl na fotkách, tak ta linka vypadá strašně dobře. A tak to samozřejmě tak vždycky, čím je to novější, tím je to nejlepší samozřejmě. Nevím, jestli nám dojde k tomu nějaká jiná tramvaj. Nebude to teda úzkorozchodná trať, což ani v Liberci už nemají. Takže asi tak. Ani nevím, jestli známe nějaký ty všechny zastávky, přes který to pojede, asi ani ne. Nevím, jaká tramvaj by k tomu mohla být. Jedině vážně, že by mohli udělat tu libereckou T3. Ale to už tady máme jako skin. A samozřejmě by mohla být lepší. Jinak asi nevím, jaká tramvaj by k tomu mohla jiná být. Ale osobně mě docela vadí to, že se tady neřeší víc ty autobusy, řeší se spíš trolejbusy a tramvaje, ale autobusy tady se nechávají na pospas. Tady jsou na tom
ze všeho nejhůř. Nemáme tady vlastně ani jeden remodelovaný autobus, což trolejbusy máme dva, jakoby dva druhy, když o nich je víc. Karoliny světlé. Tramvaje jsou taky remodelovaný vlastně jakoby všechny. To jsou jakoby hotový vždycky, ale autobusy nemáme žádný. Odstranili nám ještě Sorku, která sice jo, nevypadala úplně moc dobře, ale aspoň něco. Protože nám tady ještě od jednoho autobusu ubylo, který jsem kdyby něco měl upravený. Muzeum. Mě zajímá, jestli bych ho třeba mohl vrátit do hry, jestli by to nějak šlo. Protože ten byl úplně skvělý. Když jsem ho měl upravený na některých videích, tak to jsem si teda užíval. A teď nám ho dokonce odstranili. Ani vlastně nějaký novej tady nepřibyl. Já bych spíš chtěl, aby tady přibyla ta stará Sorka s těma čtyřma dveřama, Sor Ben 12. Muzeum. Protože to je legenda samozřejmě česká. A podle ani nějakých informací, které známe, brigádnická. Tak se snad ani na žádném autobusu nepracuje, takže to je docela blbý. Proto furt je lepší ta OMSI v tuhle chvíli. No, dost zábavnější. Jo, sice je pravda, že těch tramvajových linek je málo, to i poznáte podle toho kontentu, že se to furt opakuje, takže jako OK, tramvajovou linku 5, dobře, chápu. Tramvajová linka 5, dobrý, chápu to, protože je to ještě po vesnicích, takže úplně něco jiného, než jsme v Simtu znali. Ale po té lince 5 by už mělo být nějaký prostě vylepšení těch autobusů a nový autobusy. Potom teda budu uspokojený, jestli se tohle stane. Teď by se vážně hodilo dávat ty autobusy, protože trolejbusy jsou na tom líp než autobusy. A potom už to bude krása tady v Simtu. Bělovarská. Jo, taky nesmíme zapomínat na to, že tady v Simtu se hlavně hodně remodelovalo jakoby části mapy. Že tady máme úplně nový hlavní nádraží a další části mapy úplně nový. Vlastně i prázdný místa tady máme nový. Vlastně se ví i o změněný lince 30, že trošičku pojede i jinudy a bude tam nová část, takže to je další taková věc. Což myslím, že na lince 30 je docela takový dobrý, protože linka 30 je dlouhá, tak aby vás to bavilo, tak to musí být nějak hezký a zajímavý, což linka 30 zatím teda perfektně splňuje. Což za mě je asi možná i nejlepší linka v Simtu, když neberu 61 v potaz, tak jako městská linka je 30 naprosto ideální. Strašně zábavná, tak. My tady jedeme samozřejmě doleva na hlavní nádraží. A se změníme výhybku a teda počkáme. Docela jsme i dohnali to zpoždění, jak vidím. Co to je? Aha. Wow. Tak to mě můžete samozřejmě i napsat do komentářů, protože nevím, co to tady dělá. Tak tohle by mě opravdu zajímalo, jestli to není kvůli nějaký tý výluce na tý lince 3. Nebo z nějakého důvodu, proč to tady vůbec je. Ale to mě opravdu můžete napsat, protože mi to vůbec nenapadá, jako k čemu by to tady mohlo být. Dobře, takže tady zase vyjedeme do tunelu, no a hned vlastně vyjedeme na hlavní nádraží. Ale i tak ona stejně, ta výluková linka 3 vlastně jela do té nemocnice taky. Nevím, jak se to tam teď jmenuje, ale jela. Nevím, fakt nevím vůbec, čemu to mohlo být. Tady se asi nic nezměnilo v těch tunelech, to je asi furt stejný, takovýhle kopec tady byly předtím. Takže tady je to furt stejný. Takže jenom vyjedeme na tom novém hlavním nádraží prostě, no. Tady by asi byly v realitě takové v těch podzemních stanicích asi nějaký zábrany nebo něco, ne? Tady by měly být nějaký zábrany. Podle bezpečnostních normách by to takhle určitě být nemělo. No a my teď konečně vyjedeme z hlavního nádraží, což je moje snad poprvé. Ne, poprvé těžko, protože jsme jeli linkou 3. Ale tady na lince 2 rozhodně. Že potom samozřejmě ještě zajedeme na Točnu. Tady nám stojí nějaký rychlíkový vozy. Protože to nemá smysl. Jsme tam celý, tak to prostě zastavíme. Takže viděl bych, že si ještě dáme teda, aby jsme nenastupovali cestující samozřejmě. Taková klasika. No a tohle by teda z dnešního videa bylo všechno. Takže já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Pokud jo, tak samozřejmě můžete dát like a odběr. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, čus čus.